Takže dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Martin Predný, jsem majitelem společnosti Predný SLM a na úvod jen co zjistím, jak funguje ovládání, výborně. Pro ty z vás, kteří mě ještě neznají, vám řeknu pár slov o tom, čím se zabýváme. Je to především licencování Microsoft, kde hledáme optimální licenční řešení. A to i díky tomu, že vlastně vykupujeme a prodáváme licence od jednotlivých subjektů. Jedná se tedy čistě o on-premise licence. Co řešíme také velmi často, jsou takzvané hybridní řešení, což je kombinace předplatných a on-premise licencí z volného trhu, díky čemuž pomáháme našim zákazníkům a partnerům najít to správné a cenově efektivní licenční řešení. Zabýváme se také preventivními softwarovými audity, tak abychom vám v organizaci udělali pořádek a našli to, co vám přebývá, či naopak, co vám chybí. Patříme do skupiny Preo Software, která byla založena už v roce 2005. Působíme tedy na trhu už přes 18 let. Naše mateřská firma sídlí v Hamburku, obstarává zejména trhy západní Evropy. Prostřednictvím Predný SLM působíme na trzích střední a východní Evropy od roku 2019. Od toho roku 2019, kde byla chvilka před covidem vlastně, tak jsem tu byl, ne v roce 2020, těsně předtím, než covid vypukl, kde jsme v zásadě začínali a od té doby jsme ušetřili veřejnému sektoru přes 60 milionů korun prostřednictvím nákupu realizovaných u nás těch licencí z volného trhu, díky čemu jsme vlastně největším dodavatelem licencí z volného trhu veřejnému sektoru v České republice. Ale hlavně, co nás vlastně v tom roce 2020 odstartovalo na této konferenci ICT ve zdravotnictví, je to, že jsme se stali, troufám si tvrdit, důstojným a spolehlivým partnerem zdravotnictví. Za mnou vidíte několik málo vybraných referencí ze zdravotnictví od nejmenších nemocnic po ty největší, včetně zdravotnických záchranných služeb nebo zdravotních ústavů. My jsme na rozdíl od většiny trhů založení na hlubokých znalostech práva. Jsme právníci, máme tým právníků interních, proto, že kombinujeme ty znalosti práva a softwarových licencí, tak díky tomu jsme schopni nacházet to optimální řešení a zároveň, když jsem zde byl naposledy, vzpomenu před těmi 3 lety, tak jsem říkal, že jedna z mých misí je vlastně zrovnoprávnit vnímání těch druhotných licencí legálních, upozorňuji, s těmi licencemi z té nové distribuce, to znamená přímo z distribuce společnosti Microsoft. Což se nám podařilo. V roce 2021 na podzim vzniklo rozhodnutí Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, kde de facto 100% potvrdili veškeré naše stanoviska týkající se druhotných licencí. A právě na základě toho, že jsme se toho, řekněme, sporu účastnili, tak já jsem si zapomněl zapnout časovač, takže kdybych přetahoval, tak mě řekněte, prosím. Jsme vytvořili metodiku zadávání veřejných zakázek, která právě reflektuje to rozhodnutí Úřadu na ochranu hospodářské soutěže, přináší praktické tipy, jakým způsobem zadávat ty zakázky tak, aby nedošlo k nějaké diskriminaci, aby vše proběhlo naprosto transparentně, čistě a zároveň vám umožnilo najít to nejlepší řešení a cenově nejefektivnější vašich licenčních potřeb. Součástí té metodiky je kompletní informace o legislativě a judikatuře, a to nejenom české, ale i evropské. Co je velmi důležité, tak jsou potom judikatury jak ze Soudního dvora Evropské unie, tak rozbor vlastně toho rozhodnutí Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, tak další relevantní a související judikatura z dalších členských zemí Evropy, zejména Německa, které je v obchodu s druhotnými licencemi suverénně nejdál. Najdete tam rozhodnutí jak těch nejvyšších soudů, krajských soudů, respektive zemských, tak potom i dozorujících orgánů nad veřejnýma zakázkama, které podrobně rozebírají ty pravidla, které se aplikují v případě těch druhotných licencí a vyčerpání práva autora na další kontrolu té distribuce.
No, součástí metodiky jsou samozřejmě i pravidla na ten převod. Ty jsou totožná s tím, co jsem tady říkal před těmi 3 lety. Možná došlo k nějaké menší češtinářské úpravě. Nicméně pořád platí to, že licence musely být uvedeny na trh v rámci Evropské unie, musely být plně zaplaceny. Jejich původní držitel je odinstaluje, prohlásí, že se vzdává všech práv k jejich užívání a následně je může převést na třetí subjekt. Ten třetí subjekt samozřejmě může ty licence využívat v tom stejném rozsahu, protože licence je právo k užití softwarové rozmnoženiny, nedochází tam žádnému opotřebení, ale zároveň v momentě, kdy potom převádí ty licence dál, tak má povinnost splnit veškerou tu identifikační povinnost stejně jako ten první nabyvatel. To znamená, to, co je velmi důležité, je, aby nedocházelo k přerušení toho licenčního řetězce a aby v případě auditu softwarového, na kterého má výrobce jakéhokoliv softwaru nárok přímo ze zákona, jste mohli prokázat to, že došlo opravdu k tomu vyčerpání. Součástí metodiky jsou také vzory, jakým způsobem zadávat. Vybral jsem si neexistující nemocnici u svatého Martina v Brně, kde máme sídlo. Na níž jsem demonstroval právě to, jak by mohla ta zadávací dokumentace vypadat. Uvedl jsem tam i příklady smluv o převodu softwaru, tak aby vám to pomohlo při vaší vlastní formulaci vašeho zadání na nákup softwaru. Co je velmi důležitou další součástí té metodiky, tak jsou také návody nebo příklady, jak se vypořádat s tou kontrolou té dodané dokumentace. V poslední době se to stává čím dál tím palčivějším problémem, že organizace, které nerozumí tomu licencování do hloubky, se zahalují například za roušku GDPR a obchodního tajemství, nedokážou identifikovat celý řetězec předchozích držitelů, což v konečném důsledku přináší problém tomu koncovému uživateli, protože není schopen prokázat ten převod práva. Takže v metodice najdete způsoby, jak se vypořádat s těmito námitkami tak, aby jste si zajistili naprosto legální a kompletní dokumentaci k těm softwarovým licencím. Tak, to byla první část zakázky, kde jsem zapomněl zmínit jednu podstatnou věc, a to je ten poslední řádek, zdarma tištěně i digitálně. Zastavte se u nás na stánku, máme tam metodiku vytištěnou, máme tam případně QR kód, která vám poskytne přístup k její digitální verzi, díky čemu už budete moci pracovat lépe s těmi jednotlivými návrhy a smlouvami. Tak a teď se dostávám konečně k té druhé části mé prezentace. To, co jsem slíbil, jak na tom vydělat. U veřejných institucí samozřejmě se aplikuje velká spousta různých omezení, k čemu se dostaneme, ale základ fungování trhu, respektive volného trhu s licencemi, je samozřejmě o výkupu a prodeji. Abychom mohli prodávat, tak musíme být schopni vykoupit ty licence. Máme obrovskou výhodu, že jsme právě součástí jedné z největších společností na trhu, díky čemu se dostáváme přímo ke zdroji těch licencí. Vidíte tam několik logotypů společností, jak existujících, tak již neexistujících, jako je třeba Thomas Cook, jimiž licencemi disponujeme, které jsme vykoupili od nich a následně převádíme. Je dost možné, že vím, že tu máme několik našich zákazníků, že tuto dokumentaci máte i u sebe už. Jeden z největších výkupů za poslední dobu jsme provedli ve městě Amsterdam. Zeptám se, je tu někdo, kdo by dokázal odhadnout, proč nám město Amsterdam prodalo opravdu velmi významné množství on-premise licencí v jejich nejaktuálnějších verzích? Pardon? Přešli do cloudu. Ano, to je ta správná odpověď. Zastavte si, když tak potom u nás na stánku pro nějakou drobnou odměnu. Je to přesně tak, jak říkáte. Tam kolega, kterýho jsem měl připravenýho, tak odpovídat nemusí. Je to přesně o tom. Přecházeli kompletní infrastrukturou do Azure a díky tomu uspořádali soutěž, v rámci které oslovili několik subjektů, které se na trhu výkupu a prodeje vyskytují. Byli jsme schopni tento
tuto soutěž vyhrát. Ten objem těch licencí nebo financí byl přes 3 miliony eur, kterým jsme vlastně vykoupili, díky čemuž město Amsterdam může provozovat 1 rok v Azure, což je docela sranda, protože ty licence, které jsme získali, byly opravdu v té aktuální verzi, protože měli u většiny produktů aktivní SAčko. A samozřejmě jsme vykupovali teprve v momentě, kdy to SAčko skončilo, což je jedna z podmínek toho výkupu. Takže v portfoliu díky tomu máme Windows Server 22, datacentry i standardy, RDS, přístupové licence kalové, SQLy 2.19, k tomu se ještě dostanu v závěru. A jediný produkt, který měli bez software assurance, byly Office, takže tam jsme zůstali na verzi 2019, která má ovšem jenom o 1 rok kratší podporu než verze 21. A cenově samozřejmě vychází mnohem lépe. A rozdíly funkční jsou opravdu naprosto zanedbatelné. Tak, teď se dostávám k těm podmínkám prodejů v České republice, zejména co se týče veřejných organizací. Klasika, liší se dle zřizovatele. Vy musíte samozřejmě vyhodnotit, pokud na vás dopadá zákon o majetku České republiky. V tom případě je potřeba nabídnout licence ostatním institucím, děje se tak prostřednictvím Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, který nabízí platformu vlastně pro převod nebo prodej toho majetku. S úřadem již jsme ve spojení, zvažujeme spolupráci, v rámci které bychom jim nebo úřadu byli schopni nabídnout naši platformu, která automaticky pomáhá jednak generovat tu dokumentaci převodovou, a jednak dohlížet na to, že jsou splněny veškeré podmínky pro ten převod i mezi státními organizacemi. K tomuto ještě řeknu jednu věc, že se velmi změnil za poslední dobu postoj výrobců softwaru, zejména jednoho nejmenovaného hegemona v operačních systémech a kancelářských aplikacích, mimo jiné, který dosud byl zvyklý prodávat licence pořád dokola. A nyní už víme, a máme to potvrzeno z velkých úřadů, že ponouká vlastně uživatele a zákazníky, aby si rozhýbali ten převod těch licencí uvnitř vlastních úřadů, což za to se dovolím poplácat po rameni, že je to jeden z důsledků našeho působení na trhu. Vrátím se ještě k těm ostatním subjektům, které nejsou zřizovány centrálně, to znamená, máte zřizovatele kraje, města a další organizace. Potom samozřejmě je důležité se řídit příslušnými právními předpisy, zákonem o obcích, případně vnitřními statuty zřizovatelů. Ale v každém případě potom, co nabídnete vlastně software k odkupu, sousedícím sesterským organizacím, podle vašich pravidel, tak můžete ty licence prodat, respektive nabídnout veřejnosti. Budu velmi rád, pokud nás oslovíte pro tento výkup, protože si myslím, že díky tomu jste schopni získat peníze za něco, co se dosud vyhazovalo do koše. A ty peníze ve veřejném sektoru jistě jich není nazbyt, co jsme dnes slyšeli několikrát. Jako pro každý předpis i zde jsou výjimky. Ty výjimky z povinné nabídky ostatním institucím lze aplikovat v momentě, kdy je rozhodnuto o tzv. Trvalé nepotřebnosti majetku. V našem případě se může jednat o zastaralý software bez podpory aktualizací, například operační systémy OEM, Windows XP, 7, 8, nově 8.1, které aktuálně vyšly z podpory, a pokud jste nedošli k upgradeu, tak jste přestali dostávat bezpečnostní aktualizace. Problém. Na druhou stranu, na volném trhu mají i tyto licence svoje uplatnění, kde tvoří vlastně takzvanou podkladovou licenci, která je důležitá při multilicenčním licencování operačních systémů, které přináší mnoho výhod ve formě zjednodušené správy, zjednodušené kontroly počtu licencí uvnitř organizace a podobně. Takže i tyto v úzovkách nepotřebné licence jsou na volném trhu zajímavým aktivem. Základní informace vám řeknu taky, jakým způsobem probíhá výkup. Pro každý výkup je důležitý clearing, kde
který jsme schopni nebo realizovat v zásadě sami, pokud získáme přístupy k multilicenčním kontraktům, respektive účtům, z kterých si vytáhneme objednávky, relevantní smlouvy, případně další dokumentaci. A samozřejmě velmi důležitou a podstatnou součástí jsou také nabývací tituly. Faktury, objednávky, pokud nejsou v multilicenčních kontraktech, kde je jednoznačně potvrzeno, že jste byli tou organizací, která ty licence nabyla. Je to jedna z podmínek v rámci převodu vlastně licencí na třetí osoby. Na základě těchto dokumentů vytváříme kompletní licenční historii, kde monitorujeme licence od jejího úplného vstupu na trh po software assurance, přes software assurance, různé doplňky typu step up, true up a podobně a vytváříme převodovou dokumentaci. To samozřejmě jsme schopni nabídnout jako službu samostatně, případně, když budeme vykupovat my, tak velmi rádi poskytneme i tyto služby zdarma. Tady vidíte ukázku té převodové dokumentace. Nevyzkouším teď. Jo, výborně. Ukazovátko funguje. Tohle je licenční historie pro balík Corcal User, která začíná, jak vidíte, v roce 2005. Takže zmonitorovat tu historii těch licencí je často velmi složitý úkol, nicméně ke každé licenci jsme dohledáváme číslo smlouvy, objednávky, jméno toho produktu a typ. A každou tu skutečnost, kterou my monitorujeme, tak prokazujeme existencí příslušné dokumentace. A teprve tento balík vlastně tvoří jednoznačnou identifikaci celé té historie a pomáhá vám vlastně prokázat to, že byly licence převedeny na vaši organizaci v souladu s předpisy. Tak, jedna z posledních částí, kterou chci zmínit, jsou to, že kromě výkupu a prodeje se snažíme vytvářet takzvaná chytrá licenční řešení. Namátkou už jsem naznačil licencování SQL serverů, které v listopadu 2022 došlo ke změně licenčních podmínek, které neumožňují už jednoduše licencovat virtuální počítače nad fyzickým serverem nebo přiřazovat jim jednotlivá jádra. Musí se licencovat kompletní fyzický server nově, pokud nemáte a nevyužíváte software assurance. V momentě, kdy využíváte software assurance, bavíme se o dvojnásobku vstupních nákladů. Takže díky tomu, že jsme vykoupili spoustu těch SQL serverů, tak máme k dispozici ty verze, které mají zafixovány licenční podmínky ještě před tím datem v listopadu 2022 a jsme schopni nabídnout staré licenční pravidla pro licencování SQL serverů. Další variantou nebo dalším takovým chytrým licenčním řešením, které dodáváme našim partnerům, je levnější cesta k VDI, ke stále oblíbenějším tenkým klientům, kterou jsme schopni vytvořit podobné prostředí na základě licencí Windows Server Data Centru, přístupové licenci CAL a RDS-ku. Při správném nastavení toho serveru, které v edici Data Center umožňuje vytvořit neomezené množství virtuálních strojů, vlastně docházíme nebo vytváříme podobnou funkcionalitu, jako nabízí VDI a cenově jsme někde na polovině. No a už jsem zmiňoval dříve pohodlnější správu operačních systémů prostřednictvím aplikace multilicenčních upgradeových licencí nad ty podkladové. Tak a teď už mám poslední slide, kde vás všechny vyzvu, ať se zastavíte u nás za stánku. Hoďte nám vizitku do naší boule a vyhrajte Samsung Galaxy tablet nebo pirátský poklad, což je šampaňské s pravým zlatem uvnitř. Děkuji za pozornost.